AI neboli umělá inteligence se dostává, nebo respektive už dostala do spousty odvětví a webdesign není žádnou výjimkou. Takže se v tomhle videu podíváme na to, jak vypadá AI v pojetí Frameru, aplikace pro tvorbu webu. A k tomu se podíváme na další dvě kouzla, co Framer umí a které se můžou občas hodit. A taky si odpovíme na jednu otázku, a to jestli mě nebo další designéry a tvůrce webu tohle může připravit o práci. Tak se na to pojďme podívat. Framer je nástroj pro tvorbu webu a můžete se o něm víc dozvědět v tomhle videu. A i on implementoval umělou inteligenci do procesu tvorby. A to konkrétně dvěmi způsoby. Jednak je to tak, že napíšete nějaký text, kliknete na ikonku a AI vám text přepíše, aby byl lepší a čtivější. Takže v podstatě stačí jenom zadat zadání, co v textu má být a ono to už napíše správně. A co je podstatné, tak to funguje i v češtině. Každopádně tohle už třeba známe z ChatGPT, byť tady je super, že je to součástí přímo Frameru. Pojďme se ale podívat na tu druhou AI funkci a to je určitě za mě zajímavější, protože napíšete, co chcete vytvořit za web, říká se tomu prompt, tedy svoji představu o designu, oboru, sekcích a tak podobně a Framer nám na základě toho vygeneruje web, kde už stačí jenom přepsat, nebo ideálně stačí přepsat jenom texty, vyměnit obrázky a spustit, což zní opravdu neuvěřitelně. A že by to byl konec webdesignerů? Tak na tohleto se pojďme spíš podívat, jak to reálně funguje. Pojďme na to. Tak, ocitli jsme se ve Frameru. Když chcete něco vygenerovat, stačí tady jít na Actions a tady už máte položku Generate Page AI funkci. Když na to kliknete, zobrazí se vám takhle políčko, kam můžete zadat, jak už jsem zmínil, prompt. To znamená de facto instrukce toho, co chcete vytvořit. Já tady použiju nějaký předpřipravený prompt, který jsem našel na prompts.framer.ai, jenom v rámci naší nějaký zkoušky, samozřejmě můžete si napsat cokoliv budete chtít. Tenhle ten prompt se týká toho, že chceme vytvořit design pro fotografický studio, který se jmenuje takhle. Součástí toho má být portfolio, o svatbách, portrétech a tak dál. Má to být o fotografovi, klientské vyjádření, ceny a tak dále. Tak. A pak už jenom stačí dát start. Tak uvidíme, co nám to teda vytvoří. Když se nám to vygeneruje tady napravo, už můžete vidět, že si můžete vybírat toho, jaká má být barevnost, toho, jaký chcete font a tak dále. To znamená, tady už se nám něco vygenerovalo. Jak vidíte, vygenerovalo se nám to rovnou i pro tablet a telefony. A když se teda vrátím k tomu designu, tak tady si můžete překliknout barevný schéma. Třeba takhle. A pak si tady jenom vyberete font, jaký chcete. Tak řekněme, že takhle se vám to třeba líbí. No a pak už jenom označíte text a jdete přepisovat tak, jak potřebujete. Tak, zkusíme to ještě jednou. Tak, zkusil jsem znova zadat úplně stejný prompt. Uvidíme, co tentokrát nám to vytvoří. Vidíte, že i když ten prompt byl poměrně konkrétní, tak není to ještě pořád úplně ono. Tak a zkusíme to ještě jednou, tentokrát tam použijeme trošičku jiný prompt. To konkrétně, že chceme vytvořit design pro landing page, pro yoga studio, zase s nějakýma sekcema, je tady nějaký popisek, uvidíme, co nám to vygeneruje. Docela dobře, v rámci té tematiky to šlo cestou takovou tou hravější, že tady je třeba nějaká ilustrace. Jakoby obecně myslím si, že použitelný by to v určitých situacích asi bylo. Jo, nějaká jednoduchá jakoby landing page, jo. Každopádně zkusíme to ještě jednou. Tak, je to hotový. Zase můžete si vybírat to barevné schéma, tyhle ty možnosti schémat a typografie, jakou můžete použít, ať už pro klasický text a nebo headliny, tak máte vždycky. Tak co na to říkáte?
Podle mě minimálně v tuto chvíli to není úplně ono, ale je nutný brát v potaz to, že jsme na začátku. Stačí se podívat kam a za jak krátkou dobu došly aplikace jako třeba ChatGPT nebo Midjourney. Nemyslím si, že by to byla úplně náhrada designérů, minimálně ne těch kvalitních. Spíš to může být do budoucna skvělý pomocník v rukou někoho, kdo ví, co dělá a co chce. I když uvidíme, nechám se překvapit. No a jak jsem sliboval, Framer umí i další kouzla, který už sice nejsou spojený přímo s AI, ale pořád dokážou v mnoha situacích skvěle pomoct a ulehčit práci. A chtěl bych, aby to v tomhle videu zaznělo. Představte si situaci, že máte starý web, ať už je statický nebo třeba postavený na WordPressu a chcete ho převést do Frameru. Ale nemusí to být jenom původní web, situací, kde se tohleto může hodit je celá řada. No a standardní cesta je, že se to zkrátka musí do Frameu předělat hezky ručně. Ale tomu už je konec, nebo může být konec díky doplňku do prohlížeče Google Chrome, protože vyberete si část, kterou chcete skopírovat a jednoduše ji do Frameru vložíte. A takhle to klidně můžete udělat s celým webem. A z toho, jak jsem to sám testoval, tak to funguje poměrně dobře. Sice má to své mouchy, ale byl jsem pozitivně překvapený, jak dobře to funguje. No a o dalším způsobu, jak dostat podobu, respektive design do Frameru, aniž byste to museli dělat hezky ručně, jsem už mluvil v tom úvodním videu o Frameru. Pokud totiž máte design webu ve Figmě, což je skvělý nástroj pro tvorbu designu, prototypu a tak podobně, tak tyhle dva nástroje spolu výborně spolupracují. On i Framer je konec konců hodně podobný svým ovládáním jako právě Figma. Čili stačí mít modul a pokud dodržujete a využíváte funkce Figmy, která umožňuje správu stylů nebo responsivitu, lze to krásně vložit do Frameru. Pak už jen dopracujete, pokud je tam nějaká funkčnost, propojíte odkazy, animace a tak podobně. A zase musím potvrdit, že to funguje skvěle, pokud, jak už jsem zmínil, je dobrá příprava ve zmíněné Figmě. Každopádně, když se vrátím k AI, tak sám jsem osobně hodně zvědavý, kam dál se bude AI ve Frameru nebo obecně ve web designu posouvat. A pokud to zajímá i vás, dejte odběr, like a zvoneček, aby vám něco neuniklo a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Já jsem Pavel Švejda a prozatím mějte se.